Čau bendíci, zdravím vás. Uvažoval jsem nad tím, že bych pro vás uspořádal nějakou soutěž. A proto točím tohleto video, protože tahleta soutěž spočívá v tom, že natočíte nějaký cover vaší oblíbené skladby. A ten nejlepší z vás, kterýho já si vyberu, se mnou bude strávit třeba 2 hodinky v kině na nějakým superfilmu, který bychom si společně vybrali. A nebo byste přišli rovnou ke mně domů a dali bychom si večeři, kterou sám uvařím. No a ty videa, které natočíte, mi hoďte do zpráv anebo na zeď mých oficiálních stránek na Facebooku. No a to je všechno, takže šup do toho, těším se na vás a hodně štěstí.